Připravena na novou sezónu. Bart pořádal jarní kurz malování a hráz pro Pudlov se asi nevyhne vyvlastnění. Vyúčtování služeb, nové dohody o výši nájemného a taky vážné dopravní nehody nebo Den země. I to jsou témata posledních dubnových zpráv. Vítám vás. Kališovo a Vrbické jezero hlásí připraveno na rekreační sezónu a budou i novinky. U Kališoku v Šunichlu přibyde až 90 parkovacích míst, jen kousek od oblíbené pláže. Bohumín dotáhl do finále složitá jednání. Lepší zázemí čeká taky na návštěvníky jezera ve Vrbici, kde vznikla upravená pláž. Město navíc získalo dotaci na nové prvky. Kališovo jezero a jeho novinky. Dřevěná posezení, grily, uzamykatelné cykloboxy. Bohumín je instaloval vloni na konci léta. Teď je čeká první opravdová sezóna. Ještě před jejím začátkem dostala další část příjezdové cesty nový povrch. Místo panelů je asfalt. Vyčistili jsme pláže, opravili jsme uložení panelů, dosypali jsme štěrk, písek na pláže. Chystáme ještě doupravit vjezd k bufetu, protože ten býval často rozbahněný. Parkování, snad největší problém Kališova jezera. Asi 500 metrů od oblíbené pláže Bohumín v loni postavil parkoviště pro 20 aut. Slouží zdarma. Od léta se v odstavnou plochu změní i tahle louka. Na přání místních půjde oplacené a hlídané parkoviště. U Kališova jezera v letošním roce bude lepší organizace parkování. Vznikne tam 90 nových míst na odstavné ploše, která bude v provozu od června do konce prázdnin. U Kališova jezera se uvažuje o vybudování sociálního zázemí. Záměr je na počátku, teprve se projektuje. Bohumín má taky v zásobníku nápady pro plovoucí mola, ale nějaký čas to ještě potrvá. Dřív se jich dočkají rekreanti ve Vrbici. Novou pláž začalo město budovat v loni na podzim, jen kousek od fotbalového hřiště. Ani zde nechybí cykloboxy a zázemí pro odpočinek a grilování. Vysekali jsme, vyhrabili, udělali hrubé terénní úpravy. Letos na jaře jsme provedli jemné terénní úpravy, dosypali substrát, oseli. Chybí nám ještě vstup do vody, nějaká písková a štěrková pláž. U Vrbického jezera se nám podařilo získat dotaci v rámci česko-polské spolupráce, takže v podstatě během letošního roku budou dokončovány přípravy, výběrové řízení a v příštím roce by mohlo vzniknout to zázemí pro půjčovnu lodí u Vrbického jezera. Pozemky patří Slezské Ostravě, tam probíhalo několik jednání a podařilo se již získat souhlas s pronájmem pozemku za symbolickou korunu za metr čtvereční. Rekreanti budou mít po letech taky znovu přehled o kvalitě vody ke koupání. Krajská hygiena změnila názor a od této sezóny začne opět odebírat vzorky a zkoumat je. $35 milionů Bohumín vyplatí nájemníkům svého městského bytového fondu na přeplatcích za služby. Peníze obdrží první lidé v červnu, jakmile uplyne lhůta pro reklamační období. Spolu s vyúčtováním loňského roku putují do domácností taky návrhy dohod k úpravě nájemného. Bohumín ho zvyšuje po 5 letech. Studená a teplá voda, vytápění, odvoz odpadu, provoz výtahů, úklid společných prostor a další položky. Zkrátka všechny služby spojené s bydlením v bytovém domě v roce 2018 Bohumín vystavil na 4,5 tisíce vyúčtování. Dopadlo dobře pro nájemníky městských bytů, evidujeme 35 milionů přeplatku a něco malinko přes 2 miliony nedoplatku. Nyní v současné době roznášíme vyúčtování, takže do 31.5. reklamace a potom v 6. měsíci vyplácíme přeplatky.
Ve vyúčtování se ukáže, zda jsou zálohy dostačující, i to zda a jak vzrostla spotřeba. Například, když se do bytu nastěhuje či přibyde další osoba. Odráží se rovněž meziroční růst cen u dodavatelů. Má taky někdo problém s vyúčtováním za topení? Spokojenost. A to jsem měla obavu, že budu muset doplácet. Se zdražením člověk počítá, ale o tolik? Nemáte šetřit. Nedopláceli jsme už 8 let. Začátkem loňského roku upravovali ceny jak SMVAK, a to za vodné stočné, o nějaké procento, a taky dodavatel tepla a teplé vody, Bohumínský městský servis, taky upravoval o nějaké procento ceny tepla. Ale musíme si říct, že náklady celkově se neskladají jenom z cen, ale i z množství odebraného tepla nebo kubíku vody, a potom ty náklady teda za loňský rok klesly. Když evidujeme nadměrně malé odpočty třeba na radiátorech nebo teda na tu vodu, tak potom se samozřejmě tito nájemci podílejí více určitým koeficientem, tak jak to umožňuje vyhláška o rozúčtování. Jednu obálku střídá ve schránkách městských bytů druhá. Nikoliv stovky, ale tisíce kusů, přesně 3100. Tolik návrhů dohod připravil majetkový odbor k chystanému zvýšení nájemného od 1. října. Cena za metr se zvýší o pětinu na 54 koruny a 78 haléřů. Bohumín nezdražoval 5 let po sobě. Kdo přinese podepsanou dohodu do 30.6., bude zvýšené nájemné platit až od 1.1.2020. Kdo přinese tuto dohodu k 30.9., tak potom bude zvýšené nájemné platit od 1.11. Dá se tímto způsobem uspořit i tisíce. Když se podíváme na situace v jiných městech a u jiných vlastníků bytového fondu, tak nám je navržené zvýšení velmi solidní. Průměrná domácnost si připlatí měsíčně 500 korun. V dalších 3 letech se nájemné zase zvedat nebude, oznámila radnice. Nové dohody vyřídí speciálně vytvořené pracoviště v přízemí radniční budovy B, číslo dveří 105, a to od čtvrtka 2. května. Přidá poradenský servis k příspěvkům na bydlení. Každý den by tam měla fungovat služba dvou pracovníků. Měli by v úřední dny kopírovat běžnou úřední pracovní dobu, to znamená od 7.30 až do 17 hodin. V neúřední dny bychom chtěli, aby tam lidé našli tyto pracovníky od 8 do 14 hodin. Plánované zvýšení o pětinu se dotkne 2500 domácností, které mají základní tzv. Bývalé regulované nájemné, a těch, kde platí za metr méně než necelých 55 korun. Vícečetná poranění hlavy a končetin utrpěla 80-letá žena ve Skřečoněch, ulici 1. máje, po střetu s autem. Přecházela mimo přechod, nicméně ve vzdálenosti do 50 metrů od něj. Řidiči podle policie pravděpodobně přehlédl. Míru zavinění prošetřují kriminalisté. Stav zraněné seniorky se stabilizoval. Z fakultní nemocnice byla převezena do Bohumínské. Ke střetu auta pro změnu s cyklistkou došlo ve Slezské ulici ve Starém Bohumíně. 13-letá dívka sjela z cyklostezky, nedala přednost v jízdě a bezprostředně vjela do jízdní dráhy vozidla. Dívka měla na hlavě přilbu. Do nemocnice ji přepravil vrtulník a podle dostupných informací snad bude v pořádku. Obě nehody se staly v minulém týdnu. Chodci, cyklisté i řidiči by měli být v provozu více opatrní. Do vysílání Počínaje dneškem zařazujeme po zprávách reprízu osvětového cyklu Nebezpečný cyklista. Lidí, kteří trvale žijí na ulici, je v Bohumíně 31. Město se zapojilo do celonárodního sčítání osob bez přístřeší, organizovaného Výzkumným ústavem práce a sociálních věcí. Započítali do něj klienty denního centra i noclehárny místní charity, kam se lidé bez střechy nad hlavou můžou celoročně uchýlit. Některou ze služeb kontinuálně využívá v aktuální sezóně 24 mužů a žen. V celkovém počtu jsou taky osoby žijících v provizorních chatkách a přístřežcích. Cílem sčítání je podle Ministerstva práce získat aktuální data o této skupině a použít je při tvorbě nové koncepce prevence a řešení otázky bezdomovectví v Česku. Město může informace použít pro potřeby komunitního plánování sociálních služeb.
Miniaturní ponožky pro předčasně narozené děti, které v Bohumíně plete například Marie Graběcová, inspirovaly k dalšímu počinu. Místní senior klub hledá dobrovolnice, které by ve svém volném čase, bez nároku na honorář, pletly ponožky tentokrát pro dospělé ženy a muže, konkrétně pro klienty domovů důchodců. Zájemci se mohou hlásit průběžně, kontakty najdou na webu senior klubu nebo můžou přijít osobně na schůzi klubu. Koná se každé první úterý v měsíci. Darovat můžete rovněž vlnu, novou či starší, například z páraného svetru. V dubnu a květnu je sběrné místo v galanterii na pěší zóně. Příze můžete přinést i na schůzi klubu. Na nápadu spolupracuje spolek Počteníčko. Přísnější pravidla pro vlastníky žump platí de facto už nyní. Kdo shromažďuje odpadní vody tímto způsobem, měl by využívat pouze oficiální služby a mít o vývozu obsahu žumpy do čistírny odpadů doklad s patřičnými údaji, upozorňuje radnice. Kontrolní orgány ho totiž od roku 2021 budou vyžadovat, a to až 2 roky zpětně. V opačném případě se vlastník žumpy podle novely vodního zákona vystavuje hrozbě poměrně tučné pokuty. Bohumín lidi motivuje k tomu, aby rodinné domy přepojily na veřejnou kanalizaci tam, kde je postavená. K vybudování přípojky poskytuje dotaci až 50 000 korun podle typu napojení. Podrobnosti jsou na webu bohumin.cz. Namalovat portrét není až tak snadné, jak se může na první pohled zdát. Ovšem, když máte dobré vedení, je šance, že se to povede, mnohem větší. Své o tom vědí účastníci kurzu kresby a malby. Po 2 letech ho pro veřejnost uspořádal místní ateliér Bart. Vůbec poprvé zařadil do nabídky taky výtvarnou techniku zvanou suchá jehla. Žákyně základních škol, manželské dvojice, seniori. Do volnočasového kurzu se přihlásilo 14 zájemců. Někteří jej dokonce dostali jako dárek. V ateliéru pracují s tuškou, uhlem i temperami. My začínáme prostě od toho, jak se drží ten úhel, jak se stojí u stojanu. Úplně uděláme si první tečku, prostě ať vidí, jaká je stopa toho úhlu, jaká je stopa tušky, jaký je mezi tím rozdíl, aby si prostě rozhýbali ruku. Ty nejzákladnější cvičení. Od počítače a telefonu k tušce a papíru. Taky profesí bývalá obchodní asistentka Jana Piskořová si dnes vyzkouší kresbu portrétu. Základem je vystihnout tvar a vše si správně rozvrhnout, včetně očí, nosu nebo úst. Už hodně let jsem si přála malovat, když jsem si koupila barvy, koupila jsem si papír a prostě, že když budu mít volný čas, že vyzkouším, jaké to je malovat. No ale nikdy nebyl čas prostě na to jako vrhnout a teď, když jsem se dozvěděla tady o tomhletom kurzu, tak mě to strašně zaujalo a šla jsem do toho. Spolu s klasickými postupy kreslení perspektivy, zátiší, portrétu a postavy novinka. Bart obohatil letošní ročník kurzu o výtvarnou techniku zvanou suchá jehla. Spolek navázal spolupráci se základní uměleckou školou a lektorkou Klárou Prokopovskou. Ti studentíci mi si připravili za domácí úkol nějakou kresbu, kterou by potom chtěli tou suchou jehlou provést. Spočívá to v tom, že na umělohmotnou destičku, ale může to být samozřejmě i kovová destička, tam těch stupňů potom je více, se prostě šrafůrou vytvoří tvar a stínování taktéž pomocí těch šrafůr a poté se to natře barvou a tiskne se to, tady máme takový tiská, jakoby tisk lis, dalo by se říct. Když člověk už začne špatně, tak se to potom hrozně špatně v té pozdější fázi upravuje. Pak zjistí, že se mu třeba hrozně povedl ten nos a teď ho musí vygumovat, protože ho má jinde. A to je potom škoda. Jo, takže lepší si to první načrtnout. Nebojte se udělat si i ty čáry, jo, kde jsou ta ústa. Jo. Ona, ta ústa má v podstatě úzká. Jo. Vy máte celkem už teď široce naznačené. Jo. Zátiší jsme malovali barvou, předtím jsme malovali tuškou, začínali jsme krabici, což vypadá to úplně jednoduše, ale není to vůbec jednoduché. Teď máme dělat portrét dneska, takže to si myslím, že bude uhlem a bude to taky velice zajímavé vystihnout vlastně toho člověka. Máme tady 13-leté začínající slečny, máme tady dámy ve věku již zralejším. Je to pro širokou veřejnost a pro ty, kteří prostě o to mají zájem, které to trošku táhne k tomu výtvarnu.
Výtvarný kurz má celkem 6 lekcí. Vernisáž prací proběhne v ateliéru Bart v úterý 7. května od 17 hodin. Spolek plánuje pokračování kurzu a jeho doplnění o nové techniky, tak aby oslovil i ty, kteří už jim prošli. Jsme tady s vámi již 20 let. Po celý rok 2019 vám budeme přinášet pohledy do historie naší televize i našeho města. Sledujte výběr zpravodajských reportáží aktuálního období z roku 2000. Oslavte 20 let Bohumínské televize spolu s námi. Už v loni mohla začít stavba ochranné protipovodňové hráze Pudlova podle nejvíc optimistické varianty. Ta vzala za své a čekání se dost možná protáhne ještě na několik let. Poslední údaje hovoří o tom, že až 4 vlastníci parcele, které jsou nutné pro výstavbu valu, je zásadně odmítají prodat a chtějí jít do zdlouhavého procesu vyvlastnění. Květen 2010. Dlouhotrvající déšť zvedl hladiny řek natolik, až si Odra taky ve Vrbici a v Pudlově našla cestu ze svých břehů. Pronikla do několika desítek domácností, zatopila stovky sklepů, poškodila sítě. Škody se napříč městem vyšplhaly na více jak 125 milionů korun. Hned poté se začalo znovu živě hovořit o protipovodňových hrázích. Musím říct, že mě to taky samotného překvapilo, protože po povodních v roce 2010, kdy se paradoxně konečně začalo více pracovat na povodní Vrbické hrázi, kdy po povodní od roku 2007 to trvalo hodně dlouho, tak jsme měli představu, že ten proces dokončení ohrazování Pudlova bude velmi rychlejší. Záměr hráze pro Pudlov má vydán územní rozhodnutí. Je zpracována dokumentace pro vydání stavebního povolení. Ano, mohu potvrdit, že s některými vlastníky jsme doposud neukončili vypořádání majetkoprávního vztahu k pozemkům potřebným pro realizaci tohoto protipovodňového opatření. Z 98 vlastníků stále ještě 13 je nedořešených. Teď v posledních dnech snad se nadějně někteří jakoby vypadá, že povodí Odry s některým ještě dokončí zavření těch kupních smlouv na jejich pozemky. Bohumín poskytl povodí Odry na pořízení projektu hráze a na výkup pozemků příspěvek v celkové výši 6 milionů korun. S majiteli parcel jednalo povodí i místní radnice. K dořešení zbývají poslední. 3 až 4 vlastníci využili svého práva a z různých důvodů zásadně nesouhlasí. U některých je to láska k přírodě, někteří si vyjasňují ještě některé nejasnosti v rámci projektu, otázka vnitřních vod a podobně. A to jsou ty případy, které se pravděpodobně vysvětlí. No a pak je samozřejmě řada těch lidí, kteří tady nežijí v Bohumíně. Bohužel mezi nimi jsou i bývalí Bohumňáci, kteří už ztratili nějaký vztah k tomuto území a kladou si prostě nemístné požadavky, kdy požadují například výkupu celé parcely, veškerých pozemků, které souvisí, a všem tam je to orná půda, kde i město se nabídlo, že bychom ty pozemky vykoupili ovšem za cenu orné půdy, ne za cenu stavebního pozemku. Povodňová hráz je po úpravách územního plánu Bohumína veřejnou stavbou a tento titul umožní spustit proces vyvlastnění. Povodí i město ho dodnes považují za krajní řešení. Ten proces je nový jak pro povodí Odry, kteří to ještě tady u nás nedělali, je to nový pro náš stavební úřad, takže ten proces samozřejmě to protáhne o 1 až 2 roky. Paradoxně dle vyjádření povodí Odry to pro ty vlastníky bude nevýhodné, protože bude se vycházet ze znaleckých posudků pozemků, či ty ceny jsou mnohem nižší než ty ceny, které nabízelo povodí Odry za výkup pozemku. O stavební povolení bychom chtěli požádat do června letošního roku. Náklady na stavební část protipovodňového opatření v Pudlově jsou podle kontrolního rozpočtu z projektové dokumentace ve výši 250 milionů korun. Protipovodňový val by měl být dlouhý skoro 3 kilometry. Pudlov a okolí má chránit před stoletou vodou. Povodí Odry a město se dohodly na menších krocích, které už můžou udělat, aby stavba nepřišla o platné územní rozhodnutí. Thank you.
první viditelné změny budoucí podoby Lidické ulice. Jejíž rekonstrukce se chystá již několik let. Radniční odbor životního prostředí spustil obnovu veřejného osvětlení. Prakticky všechny tamní lampy odsune z chodníku, kde dosud stály. Do konce června postaví 25 nových sloupů za 1 750 000 a opatří je úspornými ledkovými světly. Vozovku v Lidické ulici čeká komplexní rekonstrukce, včetně sanace opěrných zdí. Investici připravuje kraj. Termín realizace nejdříve snad příští rok. Město spolu s lampami veřejného osvětlení opraví chodník. V tomto místě, kousek od Železárenského mostu, správa silnic ve spolupráci s městem letos zahájí výstavbu nového přechodu pro chodce. Dokončení naváže na celkovou obnovu silnice. Senioři zahájili sezónu výletů. V dubnu se vydali na Rýmařovsko, aby navštívili například hrad Sovinec, který byl založen ve 14. století. Postupně se tady vystřídají tři skupiny aktivních členů Bohumínského senior klubu. Zájem o poznávací zájezdy je velký. Náklady si hradí sami. Bohumín částečně přispívá na dopravu. Na programu prvního jarního výletu byla také návštěva muzea Rýmařov a v Janovicích muzea turistických známek. Bohumíňáci se zastavili ještě v expozici věnované sbírce bičů a nechyběla ani atraktivní ukázka práce s bičem. Další výlet senior klub pořádá už v květnu, kdy se členové vydají do Javoříčka a Úsova. Těší se taky na týdenní pobyt v Brdech. Místa jsou ještě volná. Úterní den země připomněl filmový festival dokumentů a prezentace ekologických spolků a skupin. Ve foaje kina K3 se příroda blízkla například nerostným bohatstvím. K vidění bylo uhlí z Lambeku a stejně tak například Aragonec poloostrova Krym nebo pouštní růže z Maroka. Bohumínsko zastupovaly mimo jiné hraniční meandry Odry, oblast, kde si příroda žije svým nespoutaným životem. Patří sem i maketa krčního obratle mamutího mláděte. Vznikla podle nálezu právě v korytě řeky Odry v Bohumíně v roce 2005. Témata jako příroda, ekologie, recyklace, devastace krajiny nebo aktuálně sucho K3 nabídla na plátně kina. Uvedla dokumenty z Česka, Německa, Ruska a Ghany. Populární závod pro celou rodinu, to je běh ulicemi města. Užijte si jeho 23. pokračování osobně, nejlépe přímo na trati. Ve středu 8. května na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka v centru Bohumína. Trasy pro rodiče s dětmi, školáky, dospělé i seniory. Letos poprvé taky samostatná kategorie pro ženy ve věku 36 až 50 let. A možná i návštěvník s pořadovým číslem 10 000. Atraktivní ceny, finanční odměny. Přihlaste se už nyní online na webu ak.bohumin.cz nebo v den konání závodu. Běh ulicemi města ve státní svátek 8. května od 10 hodin a živě v našem přímém přenosu v síti kabelových operátorů a na internetu. Nekrmte psy ve volných výbězích, mají své krmivo, jsou zvyklí na určitý typ a směs všeho možného vůbec neprospívá jejich trávicímu traktu. S touto výzvou se ošetřovatelé obrátili na návštěvníky psího útulku v Šunichlu. Pokud chcete pomoci, zavítejte například na den otevřených dveří, jak zazní v novém dílu rubriky Chceme domů. Dobrý den, jsem ráda, že vás mohu aspoň takto přes obrazovky vzít za našimi čtyřnohými kamarády. Kdo čeká na nový domov a co chystáme v útulku, dozvíte se za chvíli. Má základy poslušnosti a rozhodně by si zasloužila lepší zacházení, než jakého se mu dostalo u bývalého chovatele. Ten podvyživeného psa nakonec doslova vyhodil z auta. Dneska vám představím opravdu nepřehlédnutelného adepta na nový domov. Tohle krasavce jsme pojmenovali Otík. Otík je velice přátelský, je společenský, miluje lidi, je to dobrosrdečný mazel a je hravý.
Kříženci rodéského Ridgebacka jsou zhruba 4 roky. Pes Jack zatím neměl na nové pány štěstí. Venku je zpočátku divoký, je rád, že se dostane mimo kotec. Ale po chvíli se uklidní. I venčitelé si chválí, že je na procházce moc fajn. Kostík je známou tváří, na nový domov stále čeká. Už jednou se dostal do nové rodiny, ale ta se ho při stěhování zase zbavila. Kostík je kontaktní a kamarádský, vhodný k aktivnějším lidem. Umí sedni a lehni, chůzi na vodítku ještě piluje. Veselá, přátelská, na vodítku klidná. Hlavní klad je mladé Fenky, která se toho může ještě hodně naučit. Taková je zhruba 8měsíční Sima. Usmálo se na ní štěstí. Těsně před odvysíláním tohoto dílu ji adoptoval nový chovatel. Na neděli 19. května si už nic neplánujte a přijměte naše srdečné pozvání na Den otevřených dveří. Pokud jste v našem útulku ještě nebyli, je to skvělá příležitost na návštěvu. Naším hostem bude i zkušený kynolog, který se svými výcvikovými psy předvede ukázky poslušnosti či obrany. Poskytne rady pejskařům začátečníkům a budete mít možnost se ho zeptat i na další věci týkající se výchovy psa. Potěší nás, když se nám přijdou ukázat i naši bývalí svěřenci. O přesnějším programu vás budeme informovat na facebookových stránkách Psí útulek Bohumín. V útulku je opět stavebně živo. Druhou etapou pokračuje modernizace psích kotců. V dubnu zmizela další část těch starých a firma opravila betonové podloží. Na to začne instalace nového zázemí. Hotovo bude do počátku letních prázdnin. Za 9 kotců, včetně výroby a umístění, Bohumín zaplatí z daní 400 000 korun. Informace pro dnešní díl jsme již vyčerpali. Ráda se s vámi uvidím na Dni otevřených dveří a také se na vás budu těšit u dalšího Chceme domů. Pálení čarodějnic pořádají v úterý 30. dubna v Záblatí. Průvod masek startuje v 16 hodin od školky na Pískách. U Sokolovny na něj naváže zábavný program pro děti, skákací hrad, autíčka a obékání bustů. Osvobození Bohumína na konci druhé světové války připomene pietní akt u památníku padlých na hřbitově ve Skřečoni ve středu 1. května od 9 hodin. Výtvarný workshop, malování na obličej, airbrush, skákací hrady a muzika. Zaspívají bohumínská star 2018 Anna Gjecková a slovenská zpěvačka Michaela s kapelou. Májové políbení u Kašny na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka ve středu 1. května od 17 hodin. Výtvarný spolek Bard připravil mimořádně už teď na jaře výstavu. Nazvali Výkvěty. Vernisáž proběhne ve foaje kina K3 ve čtvrtek 2. května od 17 hodin. Jejím zpestřením bude speciální divadelní vystoupení. 50. výročí odhalení památníku 104 polským obětem fašismu připomene setkání na hřbitově ve Skřečoni v neděli 5. května od 9 hodin. Zve místní skupina PZKO. Akce proběhne pod záštitou generální konzulky Polské republiky v Ostravě. Moravskoslezská fotbalová divize skupina E nabídne další atraktivní utkání. FK Bospor Bohumín vyzve hráče Nového Jičína na hřišti za parkem v areálu Pavla Srnička v neděli 5. května od 16:30 odpoledne. Po zprávách se vydáme proti proudu času do roku 2000 a připomeneme, jakým děním tenkrát Bohumín žil. Přihlásí se také avizovaný cyklus Nebezpečný cyklista. Další novinky z města na Soutoku nabídnu zase za týden a to už bude máj. Na viděnou.